zaplatím. Určitě si myslím, že jsme si prožili spoustu hezkých, špatných věcí na té škole. Seznámili jsme se s novými lidmi, s novými učiteli. A doufám, že můžeme aspoň za většinu, když ne za všechny, když se obracím na učitele a všichni poděkovali, že to z nás naučili, to zase si k nám pomohli. Ano, nebyli tak mě všichni, ale určitě většina ano. Chtěla bych i poděkovat všem spolužákům, se kterými jsem se seznámila, s kterými těch 9 let. Nechodila celou základní školu, ale rozhodně si myslím, že jsme se poznali tak, jak jsme potřebovali. A věřím, že i když na středních školách potkáme spoustu nových kamarádů, tak určitě nezapomeneme na ty, které jsme si udělali právě na základní škole. Předtím si myslím, že bych ukončila svůj proslov tím, že ještě jednou opakuji, že děkuji všem kantorům, žákům a všem, co s naší základní školou měli něco společného. A ještě bych chtěla poprosit naši paštovku třídu, aby pohoval s tobou, jestli by se mohla na chvíli přijít. Kalanská, no. Já chtěla přetat do celého